Na smrti svého otce vinu nemám, tatíček si prostě chtěl dopřát skandál, to je to, co chtěl. To mám ale pěkné děti! Zase lžeš! Zase lžeš! A přes všechny svůj svatý hněv pohraješ komedii! To je síla, která všechno překoná. Jaká síla? Karamazovská síla karamazovské nízkosti. To, že je všechno dovoleno. Mě neblázněš, že ho opravdu zabiješ! Co to koleduje? A jestli jsem to neudělal, přijdu ještě jednou a zabiju ho, neulídáte mě. Pro mě nikdy žádná ženská nebyla dost ošklivá. To je moje zásada. Ne! Ufaj! Ještě skáč, kolesi, ještě skáč. Ale víš co, já to takhle udělám. Křížek a je to!